Strana 15, cvičení 4. Přečtěte si zadání a vyřešte. A víte co? Zkuste vyřešit všechny čtyři slovní úlohy. Přerušte si video a za chvíli se sejdeme u řešení. A jdeme na to řešení. Tak dáme si sem řádky a začneme Ačkem. Jeden rohlík stojí v pekařství 3 koruny kolik korun stojí 25 rohlíků. Tak řešíme Ačko, jeden rohlík, 3 koruny, 25 rohlíků po třech korunách, takže to máme 25 krát 3 a podíváme se na řešení 75, ano, 25 rohlíků stojí 75 korun. Jednoduchá slovní úloha, jdeme na B. Na jednu porci jídla potřebujeme 200 gramů masa. Kolik gramů masa potřebujeme na oběd čtyřčlené rodiny, takže to je tady pro tu. Tak B, jedna, P jako porce, 200 gramů a my chceme 4 porce, takže 4 krát víc, takže 4x 200 gramů rovná se a já si myslím, že je to 800. Jasný, na oběd pro čtyřčlennou rodinu potřebujeme 800 gramů masa. Zatím velice jednoduché slovní úlohy. Cčko cyklista jede průměrnou rychlostí 15 km za hodinu, za dvě hodiny ujede stejný okruh třikrát. Kolik kilometrů měří okruh? Aha, tak počkat. To si trošku nakreslím. Tak, když jede 15 km za hodinu, takže jedna hodina, to bude takhle, a to ujede 15 kilometrů. On jede ale dvě hodiny, takže to je 15 kilometrů a 15 kilometrů, čili dvakrát 15 kilometrů, takže to je 30, 30 kilometrů. Tak, teď vím, víme, kolik kilometrů ujel, ale on tam krouží po nějakém okruhu a ten okruh Jede třikrát, takže za ty dvě hodiny, takže já si to potřebuji rozdělit na tři stejné části. Jeden okruh, druhý okruh, třetí okruh, takže těch 30 km rozdělím na tři stejné části. Děleno třemi rovná se 10 km. Takže každý ten okruh stejný. Měří 10 kilometrů. Je to tak? Mhm, jasný. Tak, trošku jinak. Seřazený výpočet. No a jdeme na D. Chodec přešel přes most za dvě minuty. Za kolik minut ujde stejnou vzdálenost 10 chodců, když všichni výjdou ve stejný čas a půjdou? stejnou rychlostí. Počkat. Takže to máme nějaký most. Tak. A když ho nějaký človíček přejde za dvě minuty. Ale tady je všichni výjdou ve stejný čas. Takže ať je tam jeden nebo deset človíčků, stejně jim to bude trvat jenom dvě minuty. Tady není co počítat. Tady není napsáno, že jeden jde za druhým. Jo? jo? Že by přešel jeden a potom druhý. Tady je. Všichni výjdou ve stejný čas a půjdou stejnou rychlostí. Dvě minuty. je chyták. Když všech deset chodců výjde ve stejný čas a půjdou stejnou rychlostí, tak stejnou vzdálenost, kterou přešel chodec přes most, ujdou za dvě minuty. Pozor na chytáky. Fajn, tak to D se mi líbilo moc. Jak jste ho vyřešili? Přišli jste na to? To jsem rád, že ano.